Vážení a milí diváci, partneři, zaměstnanci a milovníci Slezského divadla. Krásný druhý advent vám přejeme, ať vás naplní teplem, radostí a klidem. Nechejte se hýčkat klidnou atmosférou adventního času. Myslím, že nejlepší způsob, jak toto přání naplnit, je usednout do hlediště našeho, tedy hlavně vašeho divadla. Přeji všem krásné a požehnané Vánoce. Přeji vám, abyste alespoň na malou chvíli zapomněli na všechny starosti a prožívali jen samé radosti. Já vám chci popřát krásnou druhou adventní neděli. Přijďte si k nám do Slezského divadla užít vánoční čas. Nemějte stres a buďte s těmi, které milujete.